Barbora Malíková už v dějišti mistrovství Evropy dorostenců, tak jak vyhlížíte svůj start? Tak zítra vlastně mám rozběhy v 11.10, což bych určitě chtěla postoupit z prvního místa a zaběhnout nějaký v pohodě čas, abych ve semifinále byla na nějakých dobrých pozicích a potom uvidíme. Jaká byla vůbec cesta sem do Maďarska? Stihla jste se už aklimatizovat? Tak já si myslím, že v Maďarsku jsou podobné podmínky jak v Česku, takže aklimatizace ani nějak extra nemusela být. A potom podmínky... Vy jste tady závodila už loni, je to pro vás výhoda, že to tu znáte? Tak výhoda maximálně v tom, že plus minus vím, kde co je, ale už si všímám, že některé věci, třeba jídelná je jinde, než minulý rok bývala, a jinak si myslím, že mám stejné podmínky jako soupeřky. Jak složité pro vás je rozvrhnout ty síly tak, abyste ten nejlepší výkon předvedla až pokud možno ve finále? Tak rozběh určitě nepoběžím naplno a uvidíme, jak poběžím semifinále, jaké tam budu mít soupeřky, a finále už půjde asi na krev. No. Počítám, že už jste se byla podívat na stadionu, co vás ale ještě čeká, než půjdete na start? Tak než půjdu na start, vlastně je zahájení, což bude dnešní večer. A jinak potom akorát regenerace, spánek, jídlo. Máte vytyčený nějaký konkrétní cíl, s kterým byste byla spokojena? Tak určitě bych se chtěla umístit na těch medailových pozicích, zopakovat to, co bylo minulý rok, neli vylepšit, určitě si udělat osobáček, ale přece jenom uvidíme, jak se budu cítit, a taky mi moc nevyhovuje ten tartan, ale uvidíme. Děkuju moc a budeme držet palce. Děkuju.